Prdeli. Co je? Já na to seru, já si to lehnu, to vole. Myslíš to, že se to dá jako vychangeovat nějak, že bychom se dostali do Prahy zpátky? Co tam máš, pane? Nic. Čup. Brno se zavírá 9.35. 10.15 vodle, to vole. Počkej, vole, do Budapešť, já už to vidím, my fakt jdeme do Budapeště. Dneska letíme do Budapeště. Ty jdeš do Budapeště. A ty ne. Ty vole, ty jdeš do Rigi. My letíme každý jinam, ty vole. Kam to máš? Co tam máš? Do Budapeště asi. Ty vole. Jsme dobře v problémech, teďka cítím selhání, ty vole. Ty máš taky. Ty máš 10.05, ty vole, já letím úplně taky jinam. Co jste to udělali? Jak to má tom? Překvapení. To jste udělali schválně. To jste... Co tam máš ty? Co budem dělat, ty vole? Ty tam má taky regu. A kam letíš ty? Já taky do Rigi. Proč jste mě poslali do Budapeště, vy čuráci? To je překvápko, jo? Asi jo? Já nevím. Co budu dělat, ty vole? Prostě nic, vole. Ale nám dej, jdeme odpadat. Tak čau. Tomáš, roj. Počkej. Tak jdem. Já nechci do Budapeště. Čeká to na tom překvapení. Co? Čuráku. Víte mi mojí letenku s váma, vole. A ty čím máš, ty vole? Vždyť jedu do nějaký Budapeště. Já už mám letenku, už mám jenom pojištění a tady ten bytím na ten vrch. Proč letím do Budapeště? Já se neřekl, že letíš do Budapeště. Ukázal jsi, odkud ti to letí? Ezi. 4, 6, 2, 1, co ty děláš? Kontrola číslo letu. Tady se naše cesty bulí. No. To je jak když jdeš, vole, do Mordoru, nějaký prstenu, jaký se museli rozdělit, vole. Check in. Tak mi dám D40. No až Bčko, my jdem na Dčko, no. Tak čau, ty vole. Česnou cestu. Čau, pa. Mari.